На там, на Фейсбуку. Все спать. Спать отлично. Там, как все наточил, Михаил вымирает дебил. Так хуйня долго. Jsem byl jaký komentní komentář, že nám úplně se dá nestanosti. Ten se to psal zrovna on, ale nejspíš to asi bylo jeho. To jeho kamarád taky mohl být. Mám jich je dost. Sedmnáct.